postřehy z montáží vzduchotechniky bych vám rád promítnul v nějakých 22 slidech, kdy budeme mít hodně obrázků a málo psaní. Naše firma se zabývá montážem a vzduchotechniky. Nejsme výrobci, takže montujeme na trhu vlastně úplně všechny vzduchotechniky, které tady jsou. A následně děláme i testy vzduchotěsnosti a právě tyhle ty fotky jsou z míst, kde jsme dělali ty testy té vzduchotěsnosti, kde jsme se dostali k zakázkám, které nedělala odborná firma. V současné době je trend a samozřejmě ceny tomu nasvědčují, jdou strmě nahoru, si hromada zákazníků dělá vzduchotechniku sami. Žádný zákazník si dobrovolně nezničí nebo neskazí, nepostaví špatně dům, ale z nevědomosti může udělat několik zásadních chyb. Tak v první řadě bych chtěl říct, že montuji sám, montuji s radostí a máme nějaký noty. Tím notám my ve stavebnictví říkáme plán. A ten plán, jak vidíte, který vytvořila nějaká firma, která prodává nějaké zařízení a zákazníkovi řekla nebo sdělila, že tady podle toho si to může krásně natahat, že to není nic složitýho a že vlastně nemá, proč by se toho bál. Když potom přijdeme na tu stavbu, tak nám zákazník ukáže tuhle ten plánek a my zjistíme, že vlastně tam si nasekal hromadu chyb, protože z tohohle plánku vlastně nic nevyčtete. Z toho se nedá udělat kvalitní realizace. Mám tady druhý plánek a tady jsem si dovolil udělat pár kroužků. A jedná se o lepší plánek, ale pořád tam nějaká ta nota není úplně čistá. Takže v modrým velkém kroužku nahoře máme označený izolovaný potrubí, který vede garáží. Ale izolace přes nosnou konstrukci tam není. A tato trubka má průměr 160 mm, tudíž zákazník si udělá díru 170. Když chceme po něm nějakou tu izolaci, že bychom tam dodali, tak vlastně přes ten třeba z betonovej průstup, který nebo betonovou stěnu, kterou tam má, tak se to dělá hodně špatně. Po případě si to tam ten zákazník vůbec nedá, protože pokud si to dělá samo domo, tak to prostě neudělá. V zelených kolečkách jsou oblíbené sonovaky a flexibilní hadice. Pokud je ohnete tak, jak je to nakreslen v tom plánku, tak ta hadice se vám na jedné straně zmuchlá a zmenší to průměr až o 1/3. Což znamená, že ten vzduch, který tam k vám má dojít nebo má někam doběhnout, při zvýšení takto tlakové ztrátě vlastně nedojde v tom množství, kterým požadujete. Tak, další takovej nešvar, který vidíme na stavbách, je zákazník si přiveze trubky, hezky si to zkouší na stavbě a ta trubka, ještě než ji stačí nainstalovat, tak je takhle špinavá. První obrázek zprava je, jak by to mělo být na té stavbě zabezpečeno, aby se do toho neprášilo. Velmi podobný je i tenhle ten obrázek, kdy jsou použitý ty sonovaky nebo flexibilní hadice. Vidíte, že to volně visí ze stropu, takže tady by mělo být nějaký pevný koleno, protože ta hadice se zmáčkne a už to nikdo nesrovná. Za další tam chyběly ty zase nějaký ty ucpávky nebo zabezpečení vůči tomu prachu, který se dostane se volně do toho potrubí a vlastně zákazník po spuštění rekuperace by tu jednotku, ale i to potrubí měl čistit. A to čištění toho potrubí s takovýmhle prachem už není žádná sranda. Bavíme se o hodnotě, dá se to vyčistit samozřejmě, ale počítejte tak s 20 000 korun na ten jeden domeček.
Nefouká, mám uzlík. Dost často je u těch samomontáží vidět, že vlastně máme kousek nám trubky zbývá, tak místo, aby jsme ji uřízli, tak ji tam takhle můžeme ohnout. Když to, tak jak jsem říkal, když to takhle ohnete, snížíte průtok toho potrubí a ten vzduch vlastně nedojde do toho koncového elementu. Flexibilní trubky. V současné době tyhle ty trubky jsou, dělá se s nima velmi pěkně, ale mají taky svoje pravidla. Tady jsem na ukázku vohnul trubku ve velmi ostrém úhlu a následně jsem ji srovnal. To jsou ty dva obrázky vpravo. Ta trubka tenhle ten tlak nevydrží, ale ona má dva pláště. Jeden vidíte ten zelený a druhý je bílej vevnitř. Oba ty dva pláště se zdeformují a časem se může stát, a už jsem to i viděl na stavbě, on vám popraská. A když vám to potrubí praskne v sádrokartonu schovaný, tak už to nemá šanci nikdo vyměnit. Fasádní mřížky, to už tady bylo probráno, ale ještě to připomenu. První obrázek, máme fasádní mřížku a s červeným kolečkem je fasádní mřížka s lamelou, která je přetlaková. To znamená, když jednotka jede, vyfukující vzduch odevře tu lamelu a vzduch proudí ven. V okamžiku, kdy bude vichřice, nebo nemusí být ani vichřice, ale vítr může foukat v nějaké hodnotě, tak tu mřížku dokáže zavřít. A ta jednotka sama o sobě vám přestane fungovat. Protože pokud ten vzduch nemůže opustit ten dům, tak on se nebude nikde sice hromadit, ale nebude to fungovat v pořádku. Mřížka s metrem, tady je problém ten, že je třeba si uvědomit, že ta mřížka je hliníková, pěkná, ale za tou mřížkou je trubka 160 průměr. V okamžiku, kdy na ní dáme mřížku, která je takhle malá, tak ty lamely vám sníží průtok té mřížky víc jak o 1/3. Zase narážíme na ten princip, že ta jednotka potom přetlačuje tu samotnou mřížku. Je větší tlak na ventilátor, tím pádem se nám může stát, že dřív odejde ten ventilátor. A druhá věc je, že může vzniknout nějaký hluk na té mřížce, protože pokud vzduch proudí více jak 6 metrů za vteřinu, tak se stává hlučným. V prostředním obrázku vidíte mřížku, která by správně měla být. Je to mřížka, která má 32 cm, 32,5 cm na šířku, jak na vejšku, s okapničkou. Je to to, co by tam mělo být. Další obrázek je vzduchotěsnost a izolace. První obrázek vlevo. Vidíme, že po stěně nám tečou nějaké čůrky vody, a to proto, že tam vzniká kondenzát. Pravý obrázek nám ukazuje, proč. Zase na projektu si stavebník přečet, že to má mít díru 160, prostrčil trubku 160, protože to byl betonový věnec, a následně se to snažil doizolovat k té stěně. Což samozřejmě udělal velmi nedokonale, ale i kdyby to udělal, tak i kdyby to líp doizoloval k té stěně, tak v té stěně vzniká vlastně tepelný most a mohlo by tam docházet k nějaký kondenzaci. Takže tadyhle zase otáčím trošku na ten projekt. Bylo by dobrý ty projekty nebo přímo na té projektové části, ne psaný, ale kreslený, ty izolace kreslit a naznačovat. Je málo lidí, kteří si ve skutečnosti následně přečtou celou dokumentaci,
to, že tam je hromadu čísel, norem a zákonů, podle kterých musíme se řídit, a nikomu se to asi úplně číst nechce. Na dalším obrázku vidíme odvodní trubku, to je ta vlevo, odvodní trubku ven, anebo přívodní, je to ve skutečnosti jedno. Trubka je použitá správně, ale je to prostrčený domem a není tam zajištěná vzduchotěsnost toho průstupu. Při měření vzduchotěsnosti je to i o těch červených cihlách, které tam jsou, ten dům neprošel a zákazník musel udělat určitý opatření. Potrubí jsme rozebrali, dali jsme na to manžetu a pán vlastně vytáhnul omítku nebo stačilo perlinku, betonový potěr, stačilo by to i natřít, vytáhnul až ke stropu a tím došlo zatěsnění toho domu. Půda. Je to, už to tady v těch prezentacích proběhlo, zde vidíte instalaci na půdě, někdy to nejde, takže zaizolovaná jednotka vpravo, ano, lepší, ale jak už bylo řečeno, dojde tam k určitý ztrátě toho komfortu a vlevo vidíte, přišli jsme na stavbu a tam takhle za prvý hadice pomotaný různě, vzduch odpadní foukaný přímo na půdu, což v zimě zapříčinuje to, že na těch trámech a všem bude jinovatka, protože se tam bude srážet odpadní voda z toho domu. A jednotka sama o sobě, když bude minus 18, bude v minus 18 a na to stavěná teda v žádném případě není. Tak, tadyhle je tady jsou obrázky, které ukazují montáž některých koncových prvků. Takže ten prvek, který je úplně nahoře, tak tam si sádrokartonář nějakým způsobem pomohl, ohnul trubku do 90 stupňů ve velmi ostrém úhlu. Dojde zase k snížení průtoku toho potrubí. Obrázek, který je označený červeným kroužkem, tam vidíte, že firma připravila už manžetu pro montáž parotěsný zábrany, aby se na to dala dobře přidělat. Obrázek, který je vpravo, tak sádrokartonář vzal pěnu, která samozřejmě není vzduchotěsná, a vývod ven přes ten sádrokarton takhle hezky zatěsnil. Tak, trubky, i když můžou to být skvělý výrobky, následně se nedají pevný kolena nebo pevný prvky. Vidíte v kroužku jednotka i pro vedení, ostatního vedení je perfektní, použili velmi zajímavý materiál. Přívod a odvod ven vedou ve flexibilním potrubí s nedostačující izolací a navíc ještě přes ten sádrokarton vidíte na tom obrázku, jak je to úplně ohnutý. To samý platí u montáže vpravo, tam je to dost takový veselý. Izolace. Porušené izolace, po případě zmáčklý izolace a jak vidíte, v okamžiku, kdy je porušená izolace, nemůže docházet k tomu správnému izolování. To znamená, že když tohle to bude třeba izolované v koupelně, budeme do toho pouštět chladný vzduch tím, že některé ty rekuperace umí chladit. Může dojít, nebo nemůže dojít, ale dojde ke kondenzátu, který steče do té vaty a následně vám bude odkapávat na ten sádrokarton a budete to muset nějakým způsobem řešit. Takže ohlídat si, aby ty izolace, které jsou v nějakém i uzly, které je rozdělovacím, tady to vypadá, že se to rozděluje na tři větve, tak aby bylo všechno perfektně zaizolované a zajištěné nějakým tím, s tou stříbrnou
bych to řekl, folií, po případě páskou. Tak tadyhle to jsme našli u zákazníka, který si to montoval sám. Nikdo mu k tomu moc neřekl, všichni mu akorát řekli, ano, tohle si můžete koupit, přijedete do stavební a oni vám, nebo do specializované prodejny a oni vám řeknou, tohle můžete použít, to zmáknete sám. Dostanete rychlý rady a následně voláte odbornou firmu, že vám rekuperační jednotka od té značky nefunguje. Když jsme tam měřili průtoky, tak tím, že je to takhle ohejbaný a různě pomuklaný, tak ta jednotka vlastně, i když jela na maximum, to znamená, že byla strašně hlučná, sama o sobě nesplňovala vůbec žádný parametry. Pán si pak objednal odbornou firmu, která mu to předělala. My jsme tam přijeli udělat měření a kontrolu po nich. Neměl jsem k tomu co dodat. Poslední dobou se objevuje, nebo slyšíte, když přijedete třeba k firmě Ptáček, na tom nemáte co zkazit, to si namontujete sám, na to nepotřebujete odbornou firmu. Tyhle ty obrázky, které teď půjdou možná rychleji za sebou, jsou o tom, že ty materiály jsou perfektní, ale přesto některé věci, i když ten zákazník si to montuje, možná nechce sám, nebo myslí si, že to je v pořádku. Takže tadyhle ta spojka, pravděpodobně mu došla originální spojka, už si nechtěl kupovat jinou, tak tam dal náhradní kovovou. V okamžiku, kdy to bude v zimě, poteče z toho voda, bude tam kondenzát. Pokud je to ještě nad jednotkou, dá se to snadno opravit. Pokud je to někde v sádro kartonu, dojde k promočení toho sádro kartonu a ta oprava následně bude stát hromadu peněz. Tady jsme byli u zákazníka, kterýmu, jak jsem před chvilkou říkal, došly prvky tak prostě na střížku z plechu a takhle ho tam vložil. V levém obrázku vidíte odvodový ventil, který si zákazník udělal v technické místnosti, protože tam špatně mohl, tak udělal do toho takhle dírku. Vpravo vidíte zase montáž rekuperační jednotky v nezatepleném prostoru a navíc, ještě když vidíte ty trubky, které jsou vpravo, tak nejen to, že jsou dlouhý a jsou zbytečně zmuchlaný a ohnutý, ale vlastně jsou nezateplený. To znamená, že tam bude docházet za prvý ke kondenzátu a k velkému úniku tepla. Často se taky potkáváme s domácíma instalacemi a většinou je to teda zase samo domo, kdy si zákazník úplně nepřečte, jak má udělat odpad. Na levém snímku je odpad, který u této jednotky takto nemůže být udělaný. Na druhém snímku je to i správně udělané, ale nemá to tu správnou vzdálenost. U jednotek, když uděláte takhle krátký odpad, může docházet k tomu, že ta jednotka si sama nasaje tím tlakem, který má, tak si nasaje ten odpad, teda tu vodu z toho sifonu. Tím pádem ten sifon přestane fungovat a vy si do toho domu budete nasávat vlastně zápach z kanalizace. Takže na tohle je třeba si dávat pozor a určitě dodržovat technologické listy a dát si tu práci a přečíst je. Dost často slyšíme otázku, jak často čistit potrubí a co se vlastně děje. Takže snímek je po 10 letech provozu rekuperace, kdy si nás zákazník zavolal a my jsme rozebrali u rekuperační jednotky potrubí. To levý potrubí je přívodní. Pán pravidelně měnil filtry a to poctivě, v tom potrubí
To je, jak kdyby tam někdo včera namontoval. Na pravé potrubí je odvodní. Odvodní odpadní vzduch z domu, který se nepotkává s tím přívodním, nebo potkává se jenom přes stěnu a předání rekuperace. Chtěl jsem říct, že se nemíchá, když odchází ven. Je tam tento lehonký prach, který jde snadno vyčistit tlakovým vysavačem. A není to takovej problém. Vyzkoušeli jsme to několikrát, funguje to velmi dobře. Ale hlavně ten prach, který tam je, vidíte, že je jenom takovej mňoučkej. A není úplně, aspoň za mě, to není úplně třeba moc řešit, i když čistit za nějakou dobu třeba z 20 let, asi ano. Tak a tadyhle mám křížení trubka v trubce. Tohle je takový úsměvný obrázek, kdy jsme přišli na realizaci. Vidíte hned sádrokartonový nosník. A protože se to tam realizační firmě nevešlo, tak je napadlo, že vlastně můžeme projít tou hlavní trubkou, trubkou jinou. A vůbec si nenapadlo, že by zmenšili průměr té trubky, která je vevnitř, která byla 160 a oni skrz protáhli trubku 100. V tomto případě se nejedná o realizaci samodomo, ale byl to opravdu problém realizační firmy. A když vzduchotechniku dobře uděláte, tak pak to všechno perfektně klape. Tady vidíte na realizaci, že i takhle složitý varhany můžou pěkně hrát. Já bych vám tímto chtěl poděkovat za pozornost a doufám, že jsem aspoň trošičku vám nastínil ty problémy, které na těch stavbách dennodenně potkáváme, protože na ty Blaudor testy chodíme a ten trend dělat si ty rozvody doma sám je v současné době dost velký. Takže ještě jednou děkuju za pozornost a mějte se.